25 let od svého založení oslavil Euroregion Glacensis. Na výroční koncert do Rychnovské zámecké jízdárny pozval na 400 hostů nejen z České republiky, ale i z Polska. To celé pohraničí Euroregionu je o tom, že je turistické. Jsou tady hory Krkonoše, Orlické hory, Jeseníky. Takže to bylo důležité vlastně rozvíjet to pohraničí, které bylo hodně zaostalé. Chtěl bych jmenovat třeba Orlické záhoří, které bylo za kopcem, nikdo o něm nevěděl. Dneska to je skutečně vesnice, kde jsou drahé parcely a je to vlastně taková perla Orlických hor. Takže bylo tam fajn dělat projekty, které vlastně lidi zbližovaly. Euroregion leží na území Královéhradeckého, Pardubického a Olomouckého kraje. Na polské straně pak na území Dolnoslezského vojvodství. Je největším českopolským euroregionem s nejdelší společnou hranicí. Vzájemná spolupráce vydržela čtvrt století a to je pořádný důvod k oslavě. Já počátek oceniam na bardzo ciekawe, a dzisiejsze czasy oceniam na bardzo dobre i myślę, że wiele inwestycji zostało zrealizowanych dlatego, że nasi partnerzy z Republiki Czeskiej bronili naszych projektów, a my broniliśmy ich projektów. Pozvání přijali zakladatelé Euroregionu Glacensis, současní i bývalí zaměstnanci a spolupracovníci, ale i starostové obcí. Za všemi těmito lidmi stojí obrovský kus práce a řada úspěšných projektů. Největším úspěchem je teďka vlastně projekt Hřebenovka, která díky tomu projektu se podařilo vystavit, je tam 18 účastníků projektu na obou stranách hranice, vystavěly se rozhledny, který mimořádně přispěli právě v době covidu. V loni se zvýšila údajně podle agentury cestovního ruchu, se zvýšila návštěvnost Orlických hor a myslím si, že právě na tom měla i velkou zásluhu, měly na ty nové projekty rozhledny, Neratovská lávka a spousta jiných. Mezi gratulanty se mimo jiných objevil třeba kněz Zbigněv Čendli. Přeji hodně sil, energie a vytrvalosti do té další spolupráce. Nebo polská kapela Mějské Granie. A smyčcové trio Inflagranti s kapelou. Tahle oslava se hodně vydařila, byl to večírek, jak se sluší a patří. Euroregion Glacensis je už dávno dospělý a teď jen zraje, aby mohl i dál rozvíjet česko-polskou spolupráci.